Tak nám se to hodnotí těžce, třeba pogratulovat domácím zaslouženému vítězství. A se vstoupili strašně špatně do první třetiny, Kladno nás dostalo pod velký tlak a první třetina jednoznačně v jejich prospěch a můžeme být rádi, že to dopadlo pouze 2-0. A druhou třetinu jsme se vrátili do hry, pomohl nám gól na 2-1 a tam zase cítím, že jsme měli nějaký šance, ale nepodařilo se nám vyrovnat. A ve třetí třetině tam byl asi klíč, rychlej třetí gól a potom jsme se nedokázali zvednout a Kladno zatlačit. Měli jsme tam nějaké šance v průběhu utkání, situace 2-1, který jsme vyřešili velmi špatně. Kladno ty samé situace potrestalo gólem a tam byl v těch aspektech nějaké šikovnosti v zakončení a v důrazu do brány byl velký rozdíl mezi náma a domácím. Já bych souhlasil v hodně věcech, ne úplně s tím, že Vary měli špatnou první třetinu, že kdybyste dali gól tam do té prázdné brány, jak tam minul, tak ten zápas taky vypadal jinak, jako máš minulej. Takže my jsme byli spokojení s tou první třetinou, jsem říkal hráčům v kabině, ale měli jste dvakrát dva na jednoho a jednou jste jeli sami, takže s tím jsme byli nespokojení. Ve druhé třetině, speciálně potom, co jste dali gól, tak se nás hodně zatlačili. A ve třetí kluci hráli výborně oslabení a myslím si, že jsme se to jakoby docela dobře jakoby pohlídali, jako tu třetí.